můžeme začít. Takže vás vítám na Kocňovicích u tradičního výkladu historického a u tradiční mše, která se tady koná jen v Borovce. A letošní historický výklad bude o dovicích islámských zemí s naším pojzeřím. A vykonáme takové 3 zastavení, budeme takhle dál po cestě a vlastně budeme proti proudu času. Ale nejdřív si musíme uvědomit, proč vlastně se tu scházíme. Scházíme se to kvůli tomu, že jakoby ty dějiny, které nás určují a které se s náma proudějí, nám skýtají neviditelné výzvy a problémy a podobně historie na to umí skvěle vyprávět. Pojzeří, zvláště to naše nejbližší, je velmi bohaté na dotyky s islámskými zeměmi. To si budeme výkladu, ale nejdřív musíme promluvit o těch, kterým se tady scházíme. A to je právě svatý Havel a prorok Mohamed. Oba byli vlastně současníci. Prorok Mohamed byl jenom o 20 let mladší a 6. století byla doba, která ji určovala, co řekl geograficky i kulturně velmi vzdalovala, ale přesto mají mnoho společného. A byli to lidé, kteří vyhledávali modlitbu, byli to basketové, měli dar mluvit, byli to prostě byli to osobnosti, kterými šli lidi. A přesto je tam ale něco odlišného. Prorok Mohamed byl bojovníce, otec rodiny, byl to velmi úspěšný politik, vůdce městského svazu, zatímco svatý Havel byl vlastně člověk, který vyhledával samotu, žil sám, byl podivný, vyhledával pustá místa a ty legendy, které o něm jsou, jsme si už si vyprávěli. A ještě měl takovou zvláštní vlastnost, že vzýval ukřižovaného Pána Ježíše, vlastně vzýval člověka, který byl velmi ponížený za to, co hlásal a co trpěl. Což byla pro proroka Mohameda, nebo vůbec pro kulturu, ze které vyšel, věc, která nepřipadá téměř v úvahu islámských zemí, nepotkáte křížek u cesty. Tím jsou u nás všude je křížek u cesty a vlastně vzýváme to utrpení, které se ponížilo až k nám. A to je jedna z těch odlišností, kterou bych chtěl vyzdvihnout. Je dobré vědět, co máme stejné, jako určitě nežijeme zcela podle Kristových přikázání, určitě jako víceméně náš běžný život je velmi podobný muži žiju v islámském zemi, ale přesto jsou věci, se kterými se oni nepotkají. A když z těch odlišností budeme vědomi, budeme potom moct i lépe vyzírat. Proč jsme měli na plakátu svatého Františka, to jste si určitě všimli, to je právě setkání svatého Františka s egyptským sultánem Amálikem al-Kamilem. To je právě ten jeden ze způsobů, jak se můžeme potkat tím dialogem a vlastně společnou modlitbou. A abych citoval našeho dnešního papeže Františka, on vlastně, když působí jako mírotvůrce nebo člověk, který prostředkuje mezi různými kulturami, tak hlavní, co vždycky udělá, je přijďte do Říma, nebo já přijedu za váma do Jeruzaléma nebo kamkoliv a pomodlíme se spolu. A právě tohleto pomodlit se spolu je to, co můžeme úplně bez jakýchkoliv rozpaků jak velkou radost dělat. A vlastně my jsme pro proroka Mohameda i pro svatého Havla byla důležitá ta kniha, co drží svatý Havel, a na to se můžeme vždycky opřít o tu společnou modlitbu a můžeme k našemu Bohu mluvit a že on nám